Takže čau, zdravím vás Spatek z 96 při mém prvním gameplay z hry Dragestan. Jednou už se mi to nevydařilo, doufám, že teď se mi to vydaří. Plíseň. Jupí. On nehýbe nohama. Tak jo. Musím opravit kolo. Kolo povozu opravíme. Musíme jít za ní. Dá nám samozřejmě odměnu. Tak, abych nebyl nudnej. Od příštího dílu, až si něco nacvičím, tak budeme mluvit pouze na téma. Ne, zabijte rarášky. Tak, dám si to tady. Jupi, peníze. Nejvíc téhle hry mě štve, že jakmile otevřete sud, tak spadne a musíte to zebrat. To se mi samozřejmě nechce. Ne, že jsem línej, ale brání mě to v rychlé cestě. Samozřejmě asi víte, co myslím. Tak. Urda. Z toho sudu. Chvála. Tak dokud nebude po všem. Číhají tam bytosti, které existují v městech, a to mě nezajímá. Aha. Bude muset zabíjet. Teď litu toho, že jsem si dal takové vlasy, bo vypadám jak holka. Aha, sud. Zeberu to. Zomri. To je nudné. Až budu větší level, tak to nudné nebude. Vidíte sami. Možná se objeví něco, že budu točit Monster Zech. Určitě. Odin amulet, tak. Počkejte, já si ještě změním nastavení. Hlasitost hudby. Hlasitost zvukových efektů. Tak. A můžeme jít dál. Truhla. Ne, to je nějaký nesmysl. No, co to je? 3 krystaly pravdy, já to chci. Jo, super. A teď temné mince. A podívám se, co tady mám. Schopnost. Ohnivá koule, to mám. Dovednostní bod. Já to ty temné mince. Byl. Amulet. Ordin amulet. Jste ještě úkol. Dírové si se Grimforda provesti a rodí lektornou. Tam na konci budu mít v tom Grimfordu úkolu jak blázen, tyjo. Já už jsem na konci, se netěším. Takže sorry. Mám blbost. Klára lektura. A co je prý v centru vesnice? Tady má úkol. Vybeřificem. O bože. Takže tady je těžař. Aha. Radení lodi. Vždycky 2 narašeného goblinu, druhého prstáku. Přijde na nástroj Roland dovi v Grimfordu. Takže já už myslím, že bych mohl jít zabíjet, bo mě to tu v této vesnici nudí, ještě budu zabít nářkou Daisy, nebo Tansy, nebo co to je za nesmysl. Tak, nabídku nechcem a půjdem do hry. Jakmile získal level 3. Aha, tak co kdyby... kraťas. Level 40. Goblin dlouhoprsták.
Tak jdeme zabíjet. Je to zapálil. Ne, nezapálil. Vylezte, jak jsou bahňáky, ty dávají hodně XP. Tady by měly být bahňáci. Je bahňák. Jej, on ho zabil. Na jednu ránu. A hlavně, že nedropují žádné zbraně. Tady budou koslivci, pokud to dobře znám. Ne, dlouhoprstáci. Já chci. Bahňáci super. Ale to není bahňák. Ho nedám. Help me. Tady je bahňák. Už jsem se like. Super. Ne! A my nemyslí, že jsem zlý. To bylo jen pro srandu, jo. Takže za chvíli bych to asi ukončil. Omlouvám se. Jsem nějaký nemocný dneska. Ne! Kam to jde? Počkej. Ne, to je konec. Tady je prsták. Jo, upozorňuji předem. Za tuto postavu budu hrát jenom let's play. Kdybyste chtěli, abych hrál za někoho jiného, tak řekněte. Nebojte se, já to pro vás udělám. Třeba buď za rangera nebo za bojovníka. Je to jen na vás. No super, to je potvor. Teď jdeme na bahňáky. Aha. Blbej strom. Ne. Strašně lehká. Strašně lehká hra tohleto. Super. Aha, ne super. První nástroje, to jsem jich zabil milion. Doslova. A ještě poslední level. Prsták. Rákosníček, druhý rákosníček. No dobré. Bahňáci nebo koslivci by se tu teď hodili. Nechám je nashromáždít. Sebe najednou. Ono má strašně dobrou strategii tato hra. A teď bych si myslím, že už mám 3. level. Tak tohle bude asi konec tohoto dílu. Zabiju tady toho směšného bandiáka, bahňáka. Jo, zabil jsem ho, vemu si peníze. Jo, a to je všechno. Ahoj.